všem moc děkuji, hezké odpoledne. Doufám, že mě bude slyšet až do zadních řad. Jsem moc ráda, že měla fakulta filozofická zájem o moji přednášku, protože se mi to nestává úplně často. Nejsem nějaký úplně špičkový speaker zkušený, ale mám velkou radost, že dneska vám můžu přednést to, co jsem nazbírala za zkušenosti asi od roku 1959, kdy jsem se prvně seznámila s distančním vzděláváním, a které mě jako fenomen zaujalo, a od té doby vlastně se mu věnuji dost dohloubky denodenně. Budu se snažit ty zkušenosti dneska sesumírovat takovým způsobem, že protože často mluvím s různými lidmi a musím většinou jako první věc udělat nějakou osvětu, co to vůbec distanční vzdělávání je a jak je třeba k němu přistupovat. A velice často od nich slyším takové klišé různého typu, co si o tom distančním vzdělávání myslí. Takže pokusila jsem se v téhle přednášce ta kliše shromáždit. Celkem jsem si připravila pro dnešek 12 takových tvrzení o distančním vzdělávání, takových 12 mýtů, které kolují Českou republikou, ale i dalšími zeměmi. A pokusím se nějakým způsobem proti ním argumentovat, nebo alespoň vám trochu otevřít oči, jak se podívat třeba z druhé strany, že to tvrzení možná má někde nějakou slabinu. Zároveň doufám, že v rámci toho představení těch mýtů vám budu schopná dát i nějaké tipy pro to, aby pokud distančně studujete, tak aby to bylo nějak efektivní, a taky pokud se chystáte distančně vyučovat, uvést výuku studentů, tak abyste věděli, jak takové vzdělávání připravit a jak ho vést. Takže doufám, že 12 mýtů stihneme proběhnout během té hodinky a půl, a jinak potom po skončení, pokud budou dotazy i třeba po přednášce, tak určitě budu velmi ráda. Jsem tu každopádně pro vás až do večera. Takže pokusila jsem se první mýtus udělat trošku takový diskutabilní. Distanční vzdělávání je méně zajímavé téma než e-learning. S tím se setkávám hodně často, když si studenti třeba mají volit diplomovou práci nebo svoje zaměření. Tak tohle téma distanční vzdělávání se jim většinou moc nelíbí. Chtěli by se zaměřit na něco nejnovějšího, na moderní technologie. A já si nemyslím, že to je úplně dobře. Distanční vzdělávání totiž zahrnuje, se s tím e-learningem střetává v určité části a něco má mnohem navíc, a e-learning zase potom v té technologické části utíká někam trochu jinam. Tady je úvod definice o distančním vzdělávání, taková uznávaná definice Evropské komise z memoranda o otevřeném a distančním vzdělávání, kdy se praví, že distanční vzdělávání je každá forma studia, kdy student nepracuje pod nějakým bezprostředním dohledem u učitele, ale zároveň je nějakým způsobem řízen. To platí v e-learningu v jeho jedné části, samozřejmě třeba v e-learningových distančních kurzech, ale neplatí to už v nějakém jiném typu e-learningu, kde třeba pracujeme s interaktivní tabulí, využíváme nějakým způsobem technologie. Ale důležité, co já chci říct tím mýtem, je to, že pokud například děláte diplomovou práci o e-learningu a zaměřujete se na distanční kurzy, na e-learningové kurzy, online kurzy, tak ten základ pro ty vaše úvahy a reflexe a i pro studium a získávání zdrojů relevantních k té diplomové práci by mělo být distanční vzdělávání. Když jsem si nechala úplně v úvodu mého zájmu o distanční vzdělávání nakreslit takové obrázky, co to asi tak je distanční vzdělávání, a ten e-learning já vidím jenom tady v té jedné části. Kdyby vedle byl ještě jeden slide, tak asi bychom viděli, že tam by se mohl někam rozprostřít ještě e-learning v té jeho
druhé části, která se netýká distančního vzdělávání, ale tady v tom jednom obrázku se distanční vzdělávání a e-learning střetává. Já bych vás chtěla proto upozornit, abyste při přípravě vašich studií o e-learningu a při vašich diplomových pracích nezapomínali vyhledávat si informace s těmito klíčovými slovy. Jo? Jsou to vlastně tady v angličtině, francouzštině, němčině, třeba i ve španělštině jsou velice krásné materiály ze španělské UNED, univerzity distanční. Jsou v Evropě i jinde ve světě univerzity s dlouhou tradicí distančního vzdělávání. Většina z nich se věnuje teď také samozřejmě e-learningu a mají vypracovaná spoustu krásných materiálů a je škoda je neznat a nevyhledávat. Jo? To znamená, negooglujte si při rešerši jenom e-learning, online learning a podobně. Podívejte se taky na distanční vzdělávání. Je to něco navíc, co je třeba taky znát. Ještě jsem vlastně chtěla vysvětlit zkratku ODL, nevím, jestli vůbec znáte, v zahraničí velice často distanční vzdělávání se prezentuje pod touto zkratkou ODL jako Open and Distance Learning. Vždycky to distanční vzdělávání bylo považované jako něco otevřeného, že to do něj má přístup mnohem víc lidí než do normálních prezenčních kurzů. Takže i pod tou zkratkou najdete spoustu zajímavých materiálů. Tak, další mýtus. Strašně často se setkávám s tím, že někdo řekne, že to distanční vzdělávání je jako vlastně nesmysl, že to nemůže fungovat, že na dálku se prostě nikdo nic nenaučí a nefunguje. Tadyhle je to vyjádřeno latinsky z pera jednoho mého přítele, pana spisovatele Petra Kukala, který to dokonce nazval contradictio in adjecto, jakože vůbec ten výraz jako takový distanční vzdělávání není funkční. Jak vůbec k tomu dochází, že lidem se zdá, že na dálku se jednoduše učit nedá? Většina pedagogické literatury nebo didaktické pracuje nějakým způsobem s didaktickým trojúhelníkem. Tady v tomhletom rozložení je to upravený didaktický trojúhelník podle paní Žezegů, kde je to více zaměřeno na vzdělávání dospělých, na celoživotní vzdělávání. A ten didaktický trojúhelník integruje didaktické prvky nějakého vzdělávacího procesu, že vždycky při vzdělávacím procesu musí být účasten nějaký studující, žák, učitel, pedagog a učivo. A normální přístup pedagogický je ten, že to všechno musí být pohromadě, nejlépe ve třídě. Jo? A většina pedagogické literatury už od dob Herbarto to ví, tak to uvažuje, že prostě je to něco ve třídě. Řekne se didaktické prvky a jsou někde, musí být na jednom místě. A neuvažuju, že by to šlo třeba nějak jinak, že třeba ten pedagog by mohl být v Plzni studující v Ostravě a to učivo na serveru třeba vaší univerzity v Brně, že jo? Tak se vlastně nikde v pedagogické literatuře moc neuvažuje. Uvažuje se tak spíš jenom v literatuře právě zaměřené na distanční vzdělávání a na e-learning. Ve skutečnosti se já představuju, že distanční vzdělávání je v tom trojúhelníku může být jako určitá bariéra mezi jako daná do jednotlivých částí toho trojúhelníku. A ta bariéra může být různého typu. Je to většinou nějaká vzdálenost, buď prostorová, ale nebo i jiná. Z nějakého důvodu lidi nemůžou fungovat normálně ve třídě. Ve francouzském pojetí distančního vzdělávání se velice často pracuje s fenoménem vzdálenosti. Nevím, jestli jste někdy třeba tohle rozdělení už viděli. A zamýšlíme se nad tou vzdáleností z mnoha pohledů. Prostorová vzdálenost, ta je asi jasná. Lidi jsou každý někde v jiném koutě republiky, nebo města, nebo i třeba světa.
časová vzdálenost, ta se týká asynchronního vzdělávání, kdy jeden den student napíše dotaz a teď je nějaký čas, nějaká doba, než zase je mu ten dotaz zodpovězen a vzniká tam určitá prodleva a vzdálenost časová. Sociální vzdálenost je v tom, že lidi nejsou úplně v přímém kontaktu, v distančním vzdělávání neznají se, nemůžou úplně odezírat podle momentálního stavu toho druhého a je to složitější, aby ta komunikace probíhala bezproblémově, když se lidi nevidí. Psychologická vzdálenost je podobná. Může to být v tom, že učitel třeba udělá nějaký vtip v online kurzu a ten není pochopen. Jednoduše proto, že je tam nějaká psychologická vzdálenost. Pokud bychom byli ve třídě, tak asi by se to nějak vysvětlilo, nebo učitel by zaznamenal, že tam ten problém byl. A když je to v e-learningu nebo v distančním vzdělávání, tak se třeba ten problém řeší 2 měsíce, než se to vysvětlí. A finálně na závěrečném tutoriálu se musí navzájem aktéři omluvit. Takže to je psychologická vzdálenost. A vzdálenost kulturní, co si pod ní představíte, týká se to většinou toho, že pokud se například zapíšete do kurzu v jiném státě, do distančního kurzu, že budete studovat jinde, tak nemusíte přesně rozumět vůbec tomu stylu, jakým způsobem se tam vyučuje, nemusíte prostě úplně přesně to zvládat. Zrovna tak, když tady teď otevřete distanční vzdělávání, a připravíte ho třeba pro studenty z Íránu nebo z jakékoliv jiné země, může tam nastat problém, že ten, který normálně s prezenčními studenty vlastní univerzity z vlastního státu neřešíte, tak v tom distančním sice se to učit dá, ale ty problémy tam můžou nastat. Takže tenhle ten typ vzdálenosti se musí řešit, musí se promyslet a musí se vždycky hledat cesty, jak tu bariéru, tu vzdálenost, co nejvíc omezit, jo? Aby byla vlastně jenom takovouhle jemnou, krátkou čárkou a nebyla velkým problémem, nebyla propastí mezi tím učitelem a studujícím a mezi tím, co se vlastně učí a co se naučí. Tadyhle jsem ještě si dovolila přidat právě k tomu, co jsem teď řekla jako shrnutí, další kousek definice o distančním vzdělávání z memoranda, která vlastně uvádí, že právě proto, aby distanční vzdělávání fungovalo, aby dokázalo, aby se při vzdělávacím procesu dokázalo překonat ty všechny typy vzdálenosti, tak je vždy to samostudium doplněno o podporu tutora a většinou se využívají ve stále větší míře moderní komunikační média, to znamená internet a všechny další technologie. Klasické distanční vzdělávání začínalo jako vzdělávání korespondenční, na to se koukneme za chvíli, a to mělo spoustu nevýhod. Právě v tom, že studující musel studovat sám, vypracoval úkol a strašně dlouho trvalo, než se ten úkol mu vrátil vyhodnocen, mezi tím už dávno student zapomněl, co vlastně do toho úkolu psal a tak dále. A díky tomu, že dneska je možnost rychlé zpětné vazby, využití všech technologických prostředků, tak právě proto distanční vzdělávání hrozně jde nahoru a je efektivnější, než bylo samozřejmě. Jo? A dá se na něj nahlížet najednou jinak, poskytuje mnohem větší možnosti a funguje mnohem líp. A samozřejmě v průběhu doby distanční vzdělavatelé takhle vnímali jakékoliv technické vymoženosti, které v té době byly, takže všechno, co šlo z techniky, tak se v průběhu doby v tom distančním vzdělávání využilo. To ještě ukážu kousek dál. Ono to souvisí tady s tím mýtem. Distanční vzdělávání je nová forma studia. Je s ní dosud málo zkušeností, s tím se taky setkávám strašně často. Především, když učitelé třeba na vysoké škole mají za úkol převést svůj předmět do distanční podoby, tak většinou je to jeden z jejich častých argumentů, je to něco nového, my to neznáme, že jo, my to nechceme nebo neumíme dělat.
Není to tak úplně pravda, dá se na to určitě připravit. U distančního vzdělávání se uvádí v historii už tak od roku 1840 s rozvojem poštovních služeb, takže za chvilku to bude 200 let, jestli se nepletu, tak myslím, že to už není zase tak nic moc nového. Za tu dobu vzniklo spousta publikací a byly proškoleny miliony lidí distančně. Na téhleté časové ose si všimnete toho, co všechno bylo asi nejdůležitější v historii distančního vzdělávání. Především teda je to ten rozvoj moderních technologií, které všechny se vyzkoušely, jestli by nemohly distanční vzdělávání zefektivnit. A potom teda velice významné bylo vznik velkých distančních institucí. Ty měly velký význam především pro státy, které měly nějaké kolonie, jako Francie, Anglie, ty všechny vlastně zřídili velké distančně vzdělávací instituce, protože v zámoří samozřejmě měli spoustu lidí, jo, a i spoustu lidí mluvících tedy jazykem, který se dal využít. To znamená, největší tou distančně vzdělávací institucí asi i dneska je Open University britská. Ta má prostě obrovské množství studentů všude po světě. Jo, má velikou tradici a teda i její knížky a veškeré materiály bych vám mohla doporučit. Dokonce tedy možná by stálo za to uvažovat i o tom, jestli třeba byste nechtěli si tam udělat nějaký kurz a vyzkoušet si to, jak prostě v zavedené instituci to funguje. Pro zajímavost, já jsem žila nějakou dobu ve Švýcarsku a šéf mého manžela měl ve svém kurikulu, víte, že absolvoval kurz historie na Open University, a jinak to byl informatik, a my jsme se ho ptali, proč vlastně si to dělal a jestli, když to teda bylo distančně, jestli to nepovažuje za nějaké jako horší vzdělávání, a on řekl, že naopak, že to považuje, a i že v tom jeho životopisu je to jako zlatý hřeb, že tím, že to dokázal vystudovat distančně, tak prokázal obrovskou houževnatost, vytrvalost, schopnost samostatné práce a tak dále. Takže i v životopisu to, že absolvuju kurz distanční, by nemělo být jako mínus. Pokud je to distanční vzdělávání udělané dobře, mělo by to být plus. Vždycky, když distančně vzdělávat, nebo takhle, když instituce nabízí prezenční i distanční formu výuky, profil absolventa by měl být shodný. Ten člověk na závěr by měl umět to samé. Jo. Nemělo by to určitě docházet k nějakému zjednodušování, k něčemu, že to distanční bude lehčí nebo snáze dosažitelné. Ne, nikdy. Vždycky musí být stejná kritéria. A u toho distančního vzdělávání se třeba lidem poskytuje víc času, aby si to mohli pomaleji třeba projít, protože to prezenční vzdělávání může být intenzivnější. Lidi mají na to čas, chodí denně do školy, kdežto, když někdo studuje distančně při zaměstnání třeba, tak potřebuje akorát víc času. Řeknu vám ještě jako příklad francouzský CNED, Centrum národní distančního vzdělávání, který funguje tak, že například i magisterské studium, normálně jakože univerzitní, si můžete tam vystudovat, nebo i střední školu, si vystudujete distančně na základě vlastního individuálního plánu. Může ten časový váš rozvrh být mnohem delší než normálně, ale zkoušku potom, třeba maturitní, neděláte na té instituci, která vás vzdělávala, ale normálně na nějakém liceu, kde se zapíšete, nebo na vysoké škole. To znamená, tím je dokázáno, že je naprosto relevantní ten titul. Musíte prostě umět to stejné, co ten student, který normálně prezenčně tam studoval. To se u nás v Čechách moc jako zatím neděje, bych řekla, většinou i vysoké školy, když připravují distanční vzdělávání, přemýšlí, jak vlastně trošičku to možná zjednodušit, nebo jakým způsobem to vlastně udělat, aby tím vůbec někdo dokázal projít a tak dále. A to není dobře. Jo, měli by lidé projít tím sami. Musí víc zabrat ty, co se učí distančně.
Já mám tady ještě, protože tadyhle ta první osa byla jenom k nějakému tomu rozvoji online vzdělávání po 90. roce. Ještě tady trošku takový jeden můj oblíbený graf týkající se vývoje zájmu o e-learning. Tam určitě po roce 90 v distančním vzdělávání opravdu jako veliký fenomén je online vzdělávání, e-learning, všude to jde ruku v ruce. A jenom tady pro zajímavost, kolem roku 2000 byl skutečně obrovský boom e-learningu všude ve světě. Strašně moc zájmu bylo, strašně moc vzniklo kurzů. A jak to byla nová věc, tak byl problém v tom, že ty kurzy ne vždycky byly kvalitní. Jo, byly jako technicky i didakticky často jako mizerné, takže se v nich skutečně špatně studovalo a taky potom jako najednou upadl ten zájem. Já třeba i dnes, když někde se snažím nabízet online vzdělávání nebo e-learningové kurzy, první musím říct, prostě pokud máte špatnou zkušenost z minula, z nějakého kurzu, co jste dělali kolem roku 2000, tak prostě to tak není, jo, dneska už jako jsme někde dál, takže tam si udělal e-learning hodně špatnou reputaci. A podařila se potom trochu zvednout prostřednictvím blended learningu. Určitě pojem asi znáte, myslím, že nikdo není z vás úplný začátečník v distančním vzdělávání, kdy se jako přiznalo to, že některé věci je dobré nakombinovat. Někdy ta kombinace prezenční a distanční výuky je optimální pro to, aby skutečně to, co se dá dobře učit na dálku a je to přínosem, tak aby proběhlo na dálku. To, co je třeba ukázat na místě, jo, tak to bude prezenčně. A vlastně s touhletou tolerancí e-learningu a v distančním vzdělávání se vlastně dokázalo to, že teďko ta křivka pořád jde nahoru, pořád vlastně o e-learning je stále větší a větší zájem. V České republice dokonce tím, že teďko i Evropská unie to hodně podpořila finančně, tak teď bych řekla, že vysloveně e-learning zažívá taková svá zlatá léta, protože i spousta dřívějších velkých odpůrců e-learningu najednou jako přiznává, nebo že to alespoň zkusí a podobně. Jo. Jako velice to tím, že do toho přišly i nějaké peníze, tak se podařilo e-learning rozšířit. Ještě tady mám další mýtus. Je to mýtus, který koloval hlavně dřív, tak jako po revoluci v roce 89, když to řeknu pro vás, vlastně už je to možná nějaký dávno věk. Pro mě ještě já se doteď s tím trošku setkávám, že v dřívější době, hlavně v České republice, teda existovalo dálkové studium. Asi když budete mluvit s rodiči, že se zabýváte distančním vzděláváním, budete jim to muset vysvětlit, že je to něco takového jako dálkové, ale není to úplně ono. Kolem roku 2000 u nás hodně se mluvilo o tom, že je to jenom takové, že distanční vzdělávání je jenom takové přejmenované dálkové. Ale pravda to není. Hlavně jde o to, že dálkové studium probíhalo jako samostudium doplněné o prezenční setkání. Během toho prezenčního setkání probíhal normální výklad, jako přednášky. Jo? Distanční vzdělávání tohle většinou nebývá, i když se setkáváte se studenty v rámci nějakých tutoriálů, tak tam většinou neprobíhá přednáška. Většinou je to spíš nějaká socializační záležitost nebo evaluační, zodpovídání dotazů, spíš konzultační záležitost, než že byste se zvali studenty a najednou jim začali vykládat. Proč to tak je? V tom distančním vzdělávání totiž byste měli trochu respektovat, že každý ten studující, který přijde na to setkání s vámi, na nějaký ten tutoriál, může být i v tom svém studiu trochu někde jinde, časově. Jakože vlastně v tom plánu studia, který prochází si individuálně, ty lidi nemusí být v jeden den na stejném bodě, abyste jim v ten den dali prostě jakoby navazující přednášku. Jo? Například si to rozdělit tak, že navazující témata jedno udělám distančně, další odpřednáším,
další udělám distančně, další odpřednáším, to by nebylo úplně funkční, jo, protože přijdou studující, kteří některý už to budou mít nastudované, někdo ne, a ta návaznost tam bude složitější. Takže spíš se osvědčuje nějaký jiný typ řazení, třeba po tématech a podobně. U distančního vzdělávání nejdůležitější je to, že je to samostudium řízené. To znamená, není člověk, který distančně studuje, na pospas tomu, aby se učil úplně sám. Pokud jste někdo z vás zkoušel se samostudiem někdy něco naučit, řeknu, takový nejčastější příklad je třeba jazyk. Řekli jste si tak, naučím se čínsky, že jo, koupím si učebnici pro samouky. Je to strašně náročné vydržet a naučit se něco skutečně úplně sám, aniž s kýmkoliv bych to sdílel, aniž bych se s učitelem mohl poradit, je to velice náročné. A právě distanční vzdělávání by tohle nemělo dělat, jo? Nemělo by studentům dát jenom nějaké materiály a teď se to jako naučte. Jo? Protože pokud to udělá, tak je to jako velice těžké takhle studovat. Takže mělo by to probíhat tak, že se skutečně tomu studentovi, který studuje sám, někdo ještě věnuje. Jo? Pomáhá mu v řízení studia. Student si může klást nějaké svoje individuální cíle a učitel by mu měl pomáhat jich dosahovat. Takže neměl by zůstat student na holičkách. Já možná ještě přeskočím. Podíváme se dál. Se mrknu, kolik máme času. Dobrý. Tak jsme přibližně v polovině, tak doufám, že to všechno stihneme. Nejčastější, co slyšíme o distančním vzdělávání, když se ho snažíme někde prezentovat většinou, nebo když někdo jakoby lobuje za distanční vzdělávání, uvádí, že největší výhodou distančního vzdělávání je flexibilita pro učitele, pro studenty, že si každý může studovat kdy a kde chce. Já mám na to takovou sérii 4 fotografií mých oblíbených, tak si dovolím je pustit. Já se totiž domnívám, že flexibilita je základní výhodou, ale taky může se promítnout jako velmi velká nevýhoda. Třeba tady ta studentka, já mám malou pochybu, zda a kolik se toho z těch algoritmů bazénu naučí. A podobně tady ten tatínek, který má hroznou výhodu, že může studovat a zároveň být doma a starat se o děti, tak taky mám trochu obavu, jo, jak moc to vzdělávání bude ideální. Mohl by mu možná pomoci učitel tím, že by ho nějak popoháněl, že by udržel jeho pozornost, motivaci. Mohl by ho, řekněme, po večerech, zase ten učitel to má taky velice výhodné, že když přijde večer z práce, tak může ještě k počítači a tam může pracovat, tak taky ne vždycky je to úplně efektivní. Jo, ne vždycky to zabere a ne vždycky se dobře v noci tutoruje. Já tedy jsem taky takový noční tutor v pyžamu a musím říct, že je to velice náročné to vydržet dlouhodobě. To znamená mít hodně studentů a říkat si, skoro každý večer se jim budu věnovat. Jo, dá se to vydržet nějak intenzivně. Zvlášť ze začátku, když člověk učí prvně, po druhý, tak ho to strašně baví a klidně tomu věnuje noce, ale potom už to nejde, jo, pokud se to stane normální prací. Takže na to myslet, že flexibilita není vše a musí se dobře promyslet, pokud studujete vy sami distančně, tak měli byste si dát nějaké přesnější pravidla, jak se budete studiu věnovat. Třeba si klidně říct, budu se tomu věnovat ve čtvrtek od 5 do 7. Zkusím to vydržet, dodržet skoro každý týden. Jo, pokud tohle neuděláte při tom vlastně distančním studiu, tak můžete se dostat do velkých problémů, že dlouhodobější studium potom nezvládnete ukočírovat, protože to se hrozně snadno se to pořád odkládá a doma na to nebývá klid. Ještě možná, když k té flexibilitě taky se to týká i třeba testů. Pokud připravujete nějaké testy, třeba v Moodlu,
tam je úplně úžasné, že si tam můžete tam studentům nastavit časový limit, že jo, a můžete si říkat, dám časový limit, tím zajistím, že nebudou studenti moc opisovat, nebudou si to nestihnou si to, já nevím, vyhledat na internetu a tak dále, ale ve skutečnosti doma, když potom student s tím testem je, spustí si to, nači zazvoní telefon, nebo prostě něco se doma stane a ten test prostě ujede a konec, jo. A teďko co s tím, jako, když je těch studentů hodně, každý vám bude volat, prosím vás, jako já jsem, ten test mi utek, časový limit propadl, vůbec jsem to nemohl udělat. Takže na tohle je třeba myslet, týká se to i toho, že teda ne všechny vymoženosti online systému, které ty systémy nabízí, jsou vždy vhodné pro vaše studenty a pro vaše předměty. Většinou platí, že čím méně těchto vymožeností, tím lépe. Distanční vzdělávání úspěšně absolvuje jen velmi málo studentů. To se taky často uvádí. Většinou bych řekla, že dochází k tomu, že prostě to vzdělávání, pokud je tam velký úpadek studentů, opravdu nebylo dobře připraveno, nebo nebylo uděláno pro vhodnou skupinu studentů. Například, já nevím, když si představíte, že byste připravili rekvalifikační kurz pro nějakou dělnickou profesi a chtěli byste, aby se učili online, budou mít obrovské problémy. Tě technicky budou mít problémy, nebudou ani mít schopnost porozumění textu a tak dále. A tam samozřejmě to lidi jako zkusí jednou, dvakrát, nepodaří se jim ani vstoupit do online systému a většina těch lidí to neudělá. Zase na druhou stranu existují skupiny studentů ideální pro e-learning. Já mám třeba výborné zkušenosti se vzděláváním učitelů. Ty učitelé jsou ideální skupina pro distanční vzdělávání a e-learning, protože nemají zase tak velký problém si večer na chvíli sednout k počítači. Většina jich je zvyklá na počítači pracovat i v práci, mají ho k dispozici, mají ho většinou i v pořádku, protože na škole vždycky funguje nějaký informatik, který jim vždycky nějak poradí nebo je nějak zachrání. Jsou to vlastně lidé, kteří mají výborné studijní schopnosti, dobré porozumění čtenému textu i celkem celkem dobrou informační gramotnost a taky vlastně jsou takoví nadšenci, kteří se velice snaží. Jsou to vlastně takový jedničkáři, že jo, kteří chtějí to, co slíbili, že se třeba zavázali, že vstoupí do nějakého kurzu a ví, že ho mají doplnit, dodělat, že jsou v něm nějaké úkoly, tak se velice usilovně snaží to dokončit. Jo. Což jako jiná třeba skupina, už třeba když budete učit jako jiný typ studujících, třeba sekretářky nebo tak, tak tohle to už tam třeba nebude. Jo. Takže vždycky podle cílové skupiny je třeba si říct, jak ten kurz nastavit a jestli vůbec má šanci být úspěšný nebo ne. Já tady mám takový vtípek, jestli se nebudete zahlobit. To jsem měla úplně z dávna prvních věcí, z prvních svých kurzů o distančním vzdělávání. Že prostě ne vždycky a všechno jde učit někoho, kdo nemá prostě ani základní znalost. Jo. Hodně často dochází k tomu, že třeba na vysokých školách, když se volí, který předmět se převede do online vzdělávání, do e-learningu, tak se zvolí základní předmět, který má nejvíce studentů. Jo? Protože idea je taková, že se ta hromada těch studentů celá prožene prostě tím základním kurzem a základní pojmy, základní třeba nějaké filozofie oboru se může předat všem takhle hromadně. Tady to naráží na obrovský problém, že jak ty studenti, pokud nemají vůbec žádný základ ještě předtím, a vlastně ten základ toho oboru jim nepřednese někdo, kdo je nadšenec, kdo umí dát důraz v té své promluvě na ta správná slova, kdo vlastně jim to natluče do hlavy, když to řeknu tak, tak ten základ toho oboru ty studenti vlastně vůbec nemusí získat, nemají ho pevný.
Jo. Takže tady je třeba veliké riziko zrovna základní kurzy, ať se to zdá ekonomicky pro univerzitu nejvýhodnější udělat kurz, který má nejvíc studentů, tak to nemusí být dobře z hlediska učení. Jo, takže spíš může být fajn udělat nějaký specializovaný kurz, kde už studenti hodně jako studují sami, hodně sami vlastně potom nějak diskutují, třeba jenom v menší skupině. To může být mnohem výhodnější a lepší distanční kurz než zrovna ten základ. Jo. Tam potřebujete, ten si musíte zvnitřnit. A když si to jenom čtete sami, není úplně jisté, že to půjde. Jo. Takže tak. Tady samozřejmě klasicky distanční vzdělávání je méně kvalitní než vzdělávání prezenční. Já jsem tady chtěla probrat takové základní principy, jak to udělat, aby tomu tak nebylo. Aby prostě méně kvalitní vzdělávání to nebylo. Tam totiž distanční vzdělávání tím, že není úplně intimní záležitost, nevím, jestli jste někdy takhle nad tím uvažovali, ale pokud učíte prezenční studenty někde ve třídě, jo, je to svým způsobem intimní záležitost jako mezi vámi a těmi studenty, co jste jim jako řekli, to oni jako se dozvěděli, jo, a co v té třídě proběhlo, to bylo. Distanční vzdělávání je věc, která je jako černá na bílém, někde prostě v nějakém systému je možné to různým způsobem kontrolovat a zdá se, že to může zajistit tu kvalitu a ve skutečnosti ale to třeba i tak tam ta kvalita být nemusí. Jo. Jde o to, že třeba nebyly dobře promyšleny základní principy, jak to udělat, aby ta kvalita se tam dostala. Základní principy distančního vzdělávání já spatřuju v těchto čtyřech bodech. Sebevzdělávání, prostě přemýšlet nad tím, že člověk, který s tím, co já jsem připravila, jako e-learning nebo distanční kurz, se bude učit sám. Musí se s tím poprat sám, musí tomu rozumět, musí to být pro něj stravitelné, nemůže číst nějaké sáhodlouhé, nudné texty, prostě to by třeba nezvládl. Takže musím, jakoby, když něco připravuju, myslet pořád na toho studenta, který se s tím bude učit. Individualizace je v tom, že musím si promyslet, jakým způsobem se každému tomu jednotlivému studentovi budu věnovat. Jo? Musím přemýšlet nad tím, že každý student, který ke mně přijde, má možná nějaké jiné předchozí znalosti, má jiné cíle, které potřebuje v tom kurzu se dozvědět a já na to musím myslet, musím dopředu to mít promyšleno, jo? Jaké jim dám možnosti, jaké jim dám kontakty na sebe a tak dále. Interaktivita je taky velice důležitá. Pokud kurzy jsou velice statické, tak to lidi většinou vůbec nebaví. A ta interaktivita, když je dobře promyšlená, ideálně tak, že rovnou text, který si student čte, je interaktivní, že rovnou v něm je třeba mini testík, mini otázka, tak takovéhle vlastně prvky pomáhají zvládnout ten kurz a zajišťují jeho kvalitu. Jo, pokud to dopředu není promyšleno, řekne se, že se udělají třeba jenom jednoduché texty třeba z Wordu a k tomu se přirazí jakože nějaké testíky, tak to moc nefunguje. Jo. Prostě je velice nudné si číst statické texty a je potom velice i divné jako potom si odklikávat nějaké testy ABC. Takže tohle je třeba dopředu pořádně promyslet. A využití multimédií, to je velice důležitá věc. A priori by se mělo uvažovat nad online kurzem nebo distančním kurzem tak, že využívám nějaký systém, který umožňuje využití multimédií a tak to mám využívat. To znamená všechno, co je možné představit multimédiem, tak musím představit multimédiem. Nemůžu to jenom psát, jo, protože je to veliká škoda. Zároveň u těch multimédií se musí dobře promyslet, aby zase to nebyl problém, aby to třeba nebyly dlouhatánská videa, která budou nudná, už to nikdo nevydrží sledovat. Raději se třeba musí zvolit kratší multimédia, jenom třeba po takových sekvencích možnost je proklikat, vrátit se třeba k nějaké části. Takže
Tohle to jsou asi základní principy, které pokud se podaří dostat do toho distančního vzdělávání a e-learningu, tak je kvalitní, tak funguje. No, pokud to tam není, pokud jste přihlášeni v distančním kurzu, kde jsou PDFka a pak si na závěr uděláte text, test ABC, jak já uvádím obvyklý svůj příklad, jak dopadli sedláci u Chlumce, že jo, dobře, špatně, průměrně. Takže pokud na závěr je tenhle test, tak jak může být v tom vzdělávání nějaká kvalita, jo? Takže až budete připravovat vaše kurzy, myslete na to, na tyhle ty principy, to chce opravdu dobře promyslet. Já v prezentaci pak tady ještě to mám i takhle popsané, nebudu se už u toho zdržovat, to se možná v prezentaci asi se dostanete potom na vašem portále. Tak, distanční vzdělávání není vhodné pro výuku praktických dovedností. Já jsem přesvědčená, že většina z vás s tím mýtem souhlasí. Je to takový jeden z nejčastějších, co se mě dostává. Jo? Hlavně třeba není možné, aby se lékař učil operovat distančně. Že jo? No tak protiargument, tak co třeba takový online přenos unikátní operace, která se provádí jednou za 100 let a u všech těch monitorů po světě sedí lékaři a snaží se to distančně naučit. Je to výuka praktických dovedností nebo není? Jo, takže uvažovat trošku jinak. Jo? Nebo já používám taky jako takový základní další příklad kurzy počítačových dovedností. Třeba novinky v Excelu. Jo? Když si představíte, že uskutečníte kurz prezenční o Excelu pro mírně pokročilé, tak může se stát, že to bude docela katastrofa, protože někteří vůbec skoro neumí ovládat myš z těch účastníků, někteří naopak o Excelu toho ví docela dost. A vlastně prakticky během toho školení prezenčního, kdy lektor to nějakým způsobem vede, si to nikdo nezvládne osahat. Stejně potom jako musí jít domů a tam si to teprve třeba prakticky zkusit. Pokud se takový kurz udělá distančně, kdy se vlastně zadají nějaké praktické úkoly, tak ten student si může rovnou, že jo, rovnou je nějakým způsobem veden, třeba textem nebo i nějakou animací, řekněme, kde je v tom systému co najít, projde si to svým tempem, projde si jenom to, co potřebuje, co ještě neumí. Jo, v tom Excelu, a ten kurz je efektivnější. Jo. Tým lidem přinese víc a je to bez problému. My máme s kolegyní kurz velice úspěšný o interaktivní tabuli pro učitele, kdy učitelky absolvují úvodní školení, nebo spíš úvodní tutoriál, kde jenom krátce se naučí dotýkat tabule a takové ty základní operace se jim ukážou teda přímo u tabule. Ale potom už všechno, co se učí s tou tabulí, jejich jednotlivé prvky, se všechno se už dělá online. A to tak, že mají tam k dispozici videa, kdy kolegyně přímo pracuje s tabulí, oni vlastně se můžou dívat na ty audionahrávky, mají tam nějaké animace přímo smart notebooku, ve kterém se vytváří prezentace pro interaktivní tabuli. A mají tam praktická cvičení, kde vždycky úplně postupně se učí jednotlivé dovednosti vytvářet částečně postupně prezentace v tom smart notebooku. Když něco vytvoří, sdílí si to navzájem v diskuzi, v Moodlu, takže během toho kurzu i od sebe navzájem pochytají spoustu nápadů, co by se tam dalo udělat. I vlastně mají na závěr několikero, nebo spíš jako velké množství prezentací, které můžou třeba i použít ve výuce, nebo prostě podle kterých se můžou inspirovat. A ku podivu, přestože je to jako velice praktická záležitost, tak to funguje. Protože učitelka, která se přihlásí do toho kurzu, většinou má třeba tu tabuli ve třídě. Takže ona sama si pustí, že jo, náš kurz, může si to tam zkoušet, sama si ve smart notebooku svým tempem pracuje, udělá si prezentaci, naučí se to úplně bez problémů. Takže pozor na to, jo, je spíš otázka, když učím praktické dovednosti, tak jak ten kurz postavit,
a vyzkoušet, jestli skutečně bude fungovat. Nebo jestli na druhou stranu bude lepší teorii třeba vysvětlit online a potom si sezvat lidi na vyzkoušení praktické, do pitevny třeba. To asi jo. Tak. Jo, tady můj oblíbený mýtus. Číslo 9. Při přípravě distančních kurzů je třeba učivo zestručnit a zjednodušit. To je úplně to nejčastější, co napadne každého, kdo vytváří kurz. Třeba mají napsaná skripta kolegové z vysoké školy a chtějí je převést do online studia, tak je napadne tohle. Musím z toho udělat výcuc. Jo. Tak já jsem zastáncem toho, že jen to ne, v žádném případě. Tady je ještě zase kousíček definice. Distanční vzdělávání je silně závislé na didakticky kvalitním návrhu materiálu, které musí nahradit interaktivitu mezi studentem a vyučujícím, běžnou v prezenční výuce. Rozhodně se nejedná o to, že se má něco zjednodušovat, ale je to vlastně, bych řekla, spíš naopak. K tomu, co máte, by se ještě mělo dodělat dost věcí, takových jakoby pedagogických impulzů a různých pomůcek, které pomůžou studentovi ten kurz procházet a orientovat se v něm. Já teda už nemám tolik a možná času, takže to vememe trochu rychlejš. Tady ještě jsem si dovolila, co teda já považuji za nejstrašidelnější distanční vzdělávání. A to je zjednodušené učiva, právě ten e-learning, kterýmu jsem dala jméno TT, text a test. Často se s tím setkávám, s tímto přístupem k e-learningu, je to ten nejjednodušší pro autora, nejstrašlivější pro studenta. Já se domnívám, že pokud mám svůj předmět, mám třeba své skripta nebo svoji knížku a chci z toho udělat online kurz, tak je to fakt fajn. Například by bylo úplně ideální, kdybych vlastně v tom online kurzu odkázala studenty klidně na ty svoje skripta nebo na nějaké svoje úplně primární materiály, se kterými budou oni pracovat, a já v tom online kurzu jim dám jenom takových průvodce tím materiálem. Jo? Například není vůbec nutné, aby ze všech třeba knížek, které jsou relevantní k tomu oboru, aby se z toho dělali nějaké výtahy nebo z nějakých studií, třeba že by tam musely být výtahy zestručněné, naopak. Jo? Podle mého názoru by tam mělo být odkaz na ten primární zdroj, třeba na nějakou studii, a ať student s tím pracuje. Autor distančního kurzu by měl zadat spíš úplně konkrétně, jak se s tou studií poprat, nějaké zadání dát, co z té studie má si student vzít, nebo zadat nějaké otázky, na které má student hledat ve studii odpověď. Ale neměl by to dělat tak, že sám tu studii jako z ní udělá výtah a poskytne ji studentům. To jakmile udělá, tak to vede k velikému zjednodušení a k takovému velmi povrchnímu vzdělávání studentů. Můžu říct taky svůj takový oblíbený příklad. Já jsem dělala v nedávné době kurz andragogiky, kde jsem chtěla seznámit studující s poměrně velkým počtem různých strategických dokumentů a různých takových studií a článků velice zajímavých o andragogice. A přemýšlela jsem, jak to udělat. Právě jsem stála před tím, jestli to teda mám nějak všechno sama pročíst a teďko z toho vždycky udělat jako ten odstavec nebo ten článek. A rozhodla jsem se nakonec úplně jinak. V rámci úkolu jsem studentům rozhodila ty jednotlivé velice pěkné dokumenty. Oni se k ním zapsali a v průběhu studia kurzu tak vždycky každý z nich udělal výtah jako z toho materiálu a svůj komentář.
dali tam i odkaz na ten primární zdroj. A v rámci modulu Wiki v Moodlu, nevím, jestli znáte, tak tam jsme vlastně ty jednotlivé dokumenty a ty komentáře všechny umístili, takže v průběhu toho kurzu dynamicky přibývaly a bylo to velice zajímavé. Jo, jak vlastně postupně jednotliví studující studovali, vždycky v kurzu něco pořád nového přibývalo a když tam v tom komentáři bylo i něco diskutabilního, nebo řekněme, že studující tam uvedl něco nepřesně a podobně, tak já jsem k tomu otevírala ještě diskusy a vlastně jsme si ty věci nějak jako dávali do pořádku. A ten kurz byl velice živý, byl teda z hlediska autora mého docelkem ne tak náročný, i když jako jiné části vypracované byly normálně, ale tadyhle ta část nakonec byla asi tak 100x efektivnější, když jsem já ten výtah neudělala, než když bych ho dělala sama. Určitě je třeba si promyslet, jak ten kurz bude působit celkově, jakou bude mít grafiku. A dělají hodně velkou chybu autoři online kurzů a různých distančních, že si nezjistí dopředu, co ten systém jim umožňuje a jak to může vypadat. Jo? Vždycky, než něco začnete dělat, třeba když byste, řekněme, získali nějakou zakázku, že máte napsat online kurz pro nějaký systém, ve kterém jste ještě nepracovali, potřebujete určitě vidět nějaké ukázky, jak to bude potom finálně vypadat. Protože když je nevidíte, tak vás nenapadá, jak to rozstrukturovat, jo, aby to bylo funkční potom přímo na té obrazovce počítače. A většinou vytvoříte původní autorský materiál nějaký dost jako jednoduchý nebo nenápaditý, protože vlastně nevíte, co tam přesně dát. Mně se to často stává, že učitelé třeba neuvažují nad tím, že by bylo třeba k tomu textu, co napsali pro ten článek, třeba dodat právě nějaká multimédia, třeba alespoň obrázek nebo tak, vůbec vlastně takhle neuvažujou. Jo? A potom, když se to nahraje třeba do Moodlu, tak to vypadá velice tristně, že jo? Jenom prostě jedna stránka za druhou nudného, hutného textu třeba. Jo? Takže určitě je třeba dopředu vědět, jak to může vypadat, jak to může vypadat hezky a jak to má vypadat, aby ten kurz fungoval, aby byl zábavný i pro studenta. Já tohleto asi bych si dovolila přeskočit, to jsou takové základní informace, co je třeba k jednotlivým materiálům v těm jednotlivým úsekům zpracovat, to bych asi teď neprobírala úplně. Moje oblíbené téma je konstruktivismus v distančním vzdělávání a v e-learningu. Jakým způsobem dosáhnout toho, aby ten kurz, který dělám, skutečně fungoval i na té konstruktivistické bázi, že student nejenom přijímá nějaký obsah, ale aby skutečně nějak přemýšlel, sdílel, aby něco objevoval. Nebudu to teď tady probírat, asi bych vás odkázala na svoji publikaci vyučovací metody na vysoké škole, kde máme s kolegyní jednu část o distančním vzdělávání a jedna část je věnovaná taky právě konstruktivismu. Řekla bych k tomu hlavně asi tolik, že bylo by třeba nevnímat e-learning a distanční vzdělávání tak, jako se to vlastně uvažovalo při vytvoření prvních počítačů. Jo, že vlastně první idea byla taková, že počítač by mohl nahradit učitele, že by dávkoval studentům nějaké učivo podle toho, jak postupují ty studenti, že by nějakým způsobem se to monitorovalo a potom jim to nabízelo další obsah. Tahle ta jakoby behavioristická nebo behavioristická myšlenka nebo prostě přístup k e-learningu vedl k tomu, že právě velký zájem v některé době o e-learning nebyl, protože to moc nefunguje. Jo? Velice těžké nastavit počítač tak, aby skutečně odpovídal jako na to, co konkrétní člověk, konkrétní jeden student potřebuje v té dané chvíli. A teprve vlastně s rozvojem konstruktivismu a těch konstruktivistických myšlenek v e-learningu se začalo uvažovat trošku jinak.
Jo, že smyslem dneska třeba i toho Moodlu je hlavně nějaká komunikace, sdílení. Ty systémy jsou přímo na to uspůsobené, aby lidi navzájem se učili od sebe a aby přemýšleli, reflektovali, ne aby jako je to někde vedlo nějakou předem danou cestou, která třeba by nemusela být pro všechny optimální. Takže pokud vás to zajímá, je to velice pěkné téma, je na to spousta článků a já třeba nebo s kolegyními v podstatě všechny naše kurzy, co děláme, tak máme založené na té konstruktivistické bázi. Nikdy ne na tom, na nějakém průchodu studentů nějakou předem danou cestou, která jako je nějak furt monitoruje a vrací, ale spíš na nějakém sdílení, na komunikaci. Tak, při distančním vzdělávání se ztrácí kontakt s učitele se studentem. Tak to je mýtus, který hlavně vyznávají pedagogové. Je to i v, jako ve většině pedagogických publikací normálních typu obecná pedagogika nebo pedagogika pro učitele. A tak když je tam vždycky nějaká kapitolka o e-learningu, tak když se do ní člověk podívá, tak pravděpodobně něco takového tam bude. Jo, jakože ten kontakt je hodně omezen. Já jsem přesvědčená o tom, že kdybych tady nepřijela na tu dnešní přednášku, ale kdybych vás měla v online kurzu, řekněme na měsíc, jo, tak ten, a tohleto stejné téma bychom společně diskutovali a procházeli byste si ho postupně pod mým vedením, tak bychom se poznali mnohem víc individuálně, bych vás poznala, vy byste mě poznali, ten kontakt by byl mnohem širší. Bylo by to teda trochu časově náročnější než dvouhodinová přednáška, ale to, co byste si na závěr toho kurzu odnesli při stejném tématu a skoro stejném, řekněme, obsahu, by bylo mnohem hlubší. Jo? Takže já rozhodně nejsem přesvědčená o tom, že by ke ztrátě kontaktu došlo. Nemělo by k němu docházet. Jo? Pokud k němu dochází, tak to není kvalitní distanční vzdělávání. Já tady ještě, to si prohlídnete možná pak v té prezentaci, říkám tomu pedagogické impulzy, nějakým způsobem je třeba pedagoga do těch kurzů dostat. Jo? Na mnoha místech je třeba, pokud skutečně chci učitele vést a nechci ten kontakt ztratit, tak musím dělat v průběhu kurzu víc takových malých kroků, které mi to umožní. Jo? Například už jenom to, že jim po prvním týdnu kurzu napíšu, jak se vám kurz líbí, jo, máte nějaký dotaz. Jo. Už jenom to je vlastně nějakým způsobem navázání toho kontaktu. Tady je vypsáno více různých možností, asi teď už na to nemáme úplně čas všechny procházet, podívat se na to pak v prezentaci. A poslední mýtus. Distanční vzdělávání nemůže nikdy nahradit prezenční vzdělávání. To je takřka při každé diskuzi o distančním vzdělávání tohle zazní. Nevím, jaký je na to váš náhled. Já si celkem myslím, že zase na druhou stranu prezenční vzdělávání nikdy nemůže nahradit distanční vzdělávání. Jednoduše, protože by se o to navzájem ani neměli nějak snažit. Jo. Protože distanční vzdělávání je určené pro nějakou jinou možná skupinu lidí, pro nějaký jiný typ lidí, kteří mají jinou potřebu. Jo. Pokud já jsem maminka na mateřské dovolené, strašně moc bych chtěla studovat sociologii. Nemám žádnou možnost chodit na prezenční denní studium, tak prostě mám jedinou možnost distančního vzdělávání. Jo. A nemůže to nahradit prezenční, protože já o to prezenční vzdělávání jednoduše nestojím, nemůžu ho absolvovat. Jo. Jakmile ta potřeba je takhle položená, že je to jediná možnost, že jo, tak potom i motivace distančních studentů to absolvovat je jiná a najednou to vzdělávání jako má svoje opodstatnění. To znamená, myslím si, že to jsou dvě
dva typy vzdělávání, které se nemají nahrazovat. Mají být vedle sebe. Stejně jako je to ve vysokoškolském zákoně, forma studia na vysoké škole je uvedená jako prezenční, distanční a jejich kombinace. Nic jiného tam není, ale tyhle dvě formy jsou prostě tam postavené vedle sebe a má to svůj smysl. Jo. Takže asi bych tady ještě uvedla svůj hodně oblíbený citát. Vzdálenost nic neznamená, důležitý je první krok. Tady myslím i ten obrázek trochu o tom vypovídá, můžeme být i hodně blízko sebe, anebo vlastně hodně daleko. Je to trochu relevantní, nebo je to trošku relativní, jak to vlastně mezi námi je. A dneska vzdálenost je skutečně velice věc, která se dá různým způsobem překonávat. A myslím si, že akorát, když připravujete distanční vzdělávání, tak je třeba na to dobře promyslet. Jednoduše myslet na to, koho budu učit, co ho chci naučit, jaký je cíl toho, kam ho chci toho člověka posunout. Pan profesor Mareš jednou na přednášce říkal velice hezkou myšlenku, že když se připravují distančně vzdělávací kurzy, měl by člověk celou dobu, co to píše, myslet na studenty, které jako potom tím budou procházet. A já to teda aplikuju hodně často a dělám to ještě jako právě tak, že myslím na několik typů lidí. Jo, a vlastně v každém třeba větě nebo v každé části toho myslím na to, jak se na to budou tvářit. Jo, když si prostě představím, já často dělám kurzy pro kolegy, pro vysokoškolské učitele, ty jsou většinou různé typy, že jo, od, já nevím, nadšených mladých kolegů, doktorandů, potřeba docenty už jako uznávané, tak já potřebuju pro ně udělat takový kurz, aby oni ho všichni vlastně nějakým způsobem strávili, aby v něm každý našel to svoje, ten svůj způsob a aby vlastně pro všechny byl příjemný. Takže během té tvorby na několik těch typů lidí pořád jako intenzivně docela myslím. Určitě ještě taková možná poslední poznámka, když vytvoříte vlastní kurz a poprvé běží, hodně dobře se osvědčuje nasadit si do toho kurzu svého agenta. To je taková moje technika. Mít tam nějakou spřízněnou duši, buď jako kamaráda, nebo si ho vytvořit alespoň z některého z těch studentů. A pokud vám v tom kurzu něco nefunguje, klasicky třeba diskuze, přestože jste si mysleli, jak budete ze studenty diskutovat, tak nikdo nějak nemá zájem a moc nikdo nediskutuje, tak vy máte šanci toho agenta poprosit, jestli by napsal třeba to a to, jo, jestli by vám dal nějakou zpětnou vazbu, nebo ho můžete poprosit, aby šel tím kurzem trochu rychleji než ostatní, aby vám dal ještě zpětnou vazbu, kde jsou chyby, že to ještě můžete opravit, než jako celá další veliká skupina studentů tím projde. Takže to je taková technika velice důležitá. Není dobré to podceňovat. Jo. Tam především, když potom učíte v tom kurzu starší lidi, i třeba učitele už jako já nevím, kolem 50 let a tak, tak oni, jakmile tam vidí, že jo, nějaké chyby, třeba pravopisné nebo nějaké překlepy, velice rychle ta motivace studovat ten kurz klesá. Jo, to musí vlastně všechno fungovat technicky perfektně a být to i na dobré úrovni, jinak jako lidi velice rychle z toho kurzu odchází, nechtějí to dělat. Jo, zvlášť teda, pokud jsou to kurzy, které oni nepotřebují úplně nutně, jo. Pokud jsou to třeba různé kurzy zdarma, že jo, v dnešní době se hodně distančně školí, že ta není žádná nutnost, nikdo nezíská nakonec nějakou licenci, třeba nemusí to nutně dělat, ale vy přesto je chcete v něčem vzdělat, tak tam musíte mnohem víc si dát práci s motivací těch lidí, aby došli až do konce. Tak já nevím, jestli asi by to bylo tak akorát, nebo možná ještě mám kousek, chvilku, na ty otázky. Ještě chviličku, jo. Tak já jsem to.
Já bych se teda ještě vrátila tady k tomu, co jsem si tu připravila, ten konstruktivismus, to je možná škoda neříct, jo. Já jsem se svojí kolegyní Janou Vejvodovou připravila kurz pro vysokoškolské učitele konstruktivismus na vysoké škole a v něm jsme si vyzkoušeli připravit přímo ten kurz konstruktivisticky a o něm zase o konstruktivismu to téma bylo. Pokud by někdo z vás měl zájem, já mám ještě z toho studijní text i s CDčkem, kde teda jsou i nějaká multimédia, tak klidně vám to můžu zaslat, ještě mi nějaké zbyly, tak to dávám zájemcům s radostí. A tam jsme udělali takových 6 oblastí. Motivace, aktivita, zkušenost a pluralita, kooperace a reflexe. Já jsem vycházela z prací Elizabeth Murphyové, která se dlouhodobě zabývá konstruktivismem a vytvořila takových 18 prvků konstruktivistické výuky, kdy čím více těch prvků se jako ve výuce použije, tím víc je konstruktivistická. A z těch 18, což se mi zdálo docela dost, tak jsem udělala takových 6 skupin, právě tady podle těch názvů. A domnívám se, že to vlastně jejich integrace do e-learningu a do distančního vzdělávání má velký efekt, že ten kurz velice dobře funguje, je zajímavý a je přínosný pro studující. Otázka motivace, ta je asi nejdůležitější. Hodně využíváme úvod, třeba nějakých kapitol nebo nějakého bloku k motivaci lidí. Jo, není ideální, když se začne jako hned vykládat, aniž se předtím lidi zamysleli, aniž předtím lidi bych se zeptala, jestli už o tom tématu něco vědí a tak dále. A aniž bych je třeba nějak nalákala něčím zajímavým, nějakou problémovou otázkou. Takže určitě doporučuju, když vytváříte e-learning, s tou motivací, hlavně v tom úvodu, si trochu pohrát. Může to být třeba uděláno tak, že v každé kapitole kurzu máte nějaký jiný motivační prvek. V jedno máte třeba nějakou úvodní zábavnou diskuzi k nějakému videu, v další máte testík, jestli, když je to, já nevím, o historii nějakého, tak jestli už třeba dopředu by znali nějaká data nebo neznali, jo, a tak dále. Jsou to jenom takové vlastně věci, co lidi nalákají k tomu tématu se dál věnovat. Aktivita je hodně důležitá věc. Já používám hodně v e-learningu právě interaktivitu skrytou přímo v textu, udělanou tak, že jak běží výklad v tom textu, tak je tam náhle nějaká otázka, jakmile se to hodí, otázka pro vás, otázka do pranice, nějaká otázka. A nechávám tam studentům volné pole, do kterého můžou vpisovat, jenom třeba pro sebe si poznámku a pod tím je řešení nebo modelové řešení, které si mohou rozkliknout. Jo, buď můžou číst rovnou a nemusí to nějak vypisovat, anebo si to udělají, tenhle toto zamyšlení. Já to vnímám tak, že je to interaktivita, takový impuls ze strany učitele, že teď vám dávám vědět, že tady jsem si myslela, že se máte zamyslet. Jo, není to, že já vám to rovnou všechno servíruju na podnos, ale tady v tomhle bodě se zamyslete. Osvědčuje se to velice dobře a udržuje to jako člověka v pozornosti, když ten text čte. Zkušenost je hodně důležitá věc. Je dobré se lidi ptát, jakou už mají zkušenost dopředu. My využíváme v online kurzech takový buď dotazník, anebo to děláme jako individuální plán, že nám studující vypíšou, jaké už mají zkušenosti s technikou, s online vzděláváním a třeba s tím tématem, který se učí, a zároveň si rozplánují, jak se budou kurzu věnovat. A my hned ze začátku víme, kde může být přibližně problém, nebo i na co je třeba zaměřit takové ty rozšiřující diskuze, které otevíráme, které dopředu v kurzu nejsou připravené, a až postupně podle toho, jaké lidi tam učíme, tak tam potom přidáváme. Pluralita, to je velice důležitá věc, je to právě perfektní možnost v těch moderních online systémech založených na sdílení, že jednak
mohou studující sdílet různé přístupy, různé úhly pohledu. A já to docela využívám i, že je zajímavé, když je různorodý přístup autorského týmu nebo týmu lektorů. My s kolegyní hodně tutorujeme kurzy v tandemu, jakože dvě, kdy já jsem o něco jako mladší a možná jako takový větší sledovač literatury a takhle, a Jana je spíš větší praktik a už je zase starší, zkušenější. Takže vlastně ta naše symbióza nebo naše spolupráce dokáže to, že ten kurz je vlastně ještě o jeden level dál, že než bych to sama tutorovala, tak vím, že to takhle má prostě vyšší dosah. Takže i tohle můžete zvážit, když připravujete kurzy, jestli to nedělat v nějakém týmu, jo, který tomu dá pestrost, jo, a zajímavost větší. Kooperace, určitě se vyplatí zadat nějaký skupinový úkol, aby lidi navzájem spolupracovali. No a reflexe je hodně důležitá v distančním vzdělávání, protože pokud se člověk učí vlastně sám, měl by hodně důsledně pracovat se svými cíly i s nějakými třeba svými metakognitivními dovednostmi a tak dále. A je třeba pořád průběžně reflektovat, jo, a je třeba studenty ale k té reflexi vést, to znamená dávat jim tam třeba po každé nějaké části větší možnost vyjádřit se, jestli to fungovalo, ten kurz, jestli pobrali to, co měli a tak dále. Takže tyhle ty prvky, pokud se podaří do kurzu vám dostat, tak rozhodně se domnívám, že to je přínosem, alespoň jako podle našich zkušeností. Tímhle naším kurzem o konstruktivismu prošlo teda asi 100 akademických pracovníků na 4 školách a celkem ohlasy byly velice, velice zajímavé. Jo, kurz byl asi 6-týdenní, byl ještě tedy doplněn 3 setkáními prezenčními, kde byla vedená jako velká diskuse. Pokud by někdo z vás i měl jako zájem se kouknout třeba přímo do toho kurzu, jak vypadá zpracovan v Moodle a tak dále, tak taky není žádný problém, se mi můžete ozvat. Takže myslím, že takhle bychom asi časový limit vyčerpali, i moje hlasivky trochu. Prosím. Já nerozumím ještě. Určitě se velmi často kantor vypouští z distančního vzdělávání, alespoň je to vlastně otázka tutorovaného a netutorovaného e-learningu většinou v dnešním pojetí. A vypustit se určitě dá pro nějaký typ kurzu. Jo? Pokud třeba, řekněme, budete připravovat firemní nějaký kurz, nějaké produktové školení, a budete učit celou firmu, která má x poboček, třeba každý měsíc nebo každý týden nějaký nový produkt, tak je možné, že tam prostě ani nebude třeba ten učitel, pokud si lidi navyknou v tom pracovat. Jo? Že to bude třeba jenom na nějaký jako kratší období a ten kurz bude na to připraven. Jo? Bude mít ty pedagogické impulzy jako v sobě integrované, že bude toho studujícího navádět. Bude hodně zaměřen, budou tam organizační prvky, tady si klikněte, tady udělejte tohle, tudy jděte tím kurzem. Jo? Pokud to tak je, tak může fungovat i netutorovaný e-learning. Velice často se s ním setkáváme. Jo? Někdy se to dělá tak, že taky ten kurz jako netutoruje odborník na tu problematiku, ale je tam jenom takový tutor k ruce, jo, jako takový spíš technická, metodicko-technická podpora. Já teď i sama mám takovou zkušenost, že jsem jakoby takovýmhle tutorem v kurzu finanční gramotnosti, která jako mě vůbec jako není nějak jako známá, ale zase ten odborník není schopen to tutorovat sám. To znamená, já pomáhám studentům jenom s těmi organizačními věcmi. To znamená, oni třeba napíšou i odborný dotaz a já to přepošlu odborníkovi a tak dále. Takže i takto se dá pracovat. Jo, ale jo, určitě. Ano. Je něco z
čím mají studenti největší problémy v vzdělávání? Technicky nebo obsahově. Já bych řekla takhle, studenti mají často jako velké problémy, že když je to teda na vysoké škole kurz třeba, tak že se jim učitelé jakoby moc nevinují, že jsou tam jako osamoceni sami a teďko s tím jako prochází a může se stát, že teda ten kurz technicky skutečně moc nefunguje. Řekněme, že i ne každý z lidí má doma v pořádku počítač. To znamená, se stává klidně i to, že vůbec se k tomu kurzu nedostali. No, my třeba i s kolegyní jsme měli jednou takovou hrozně zlou reakci v diskusi, že prostě ten náš kurz je úplně na nic, že prostě vůbec jako se mu to nelíbí a tak dále. A pak jsme zjistili, že on tam vůbec jako nevstoupil k těm materiálům, co jsme si představili, že prochází. Jo. Takže tohle to může být problém. A ty dnešní systémy pomáhají v tom, že vy vidíte, jako jak tam studovali. Jo, a i když studenti třeba si stěžují, nebo prostě, že něco nevidí, něco jim nejde, tak vy máte možnost se podívat, i kolik času tam strávili a tak dále. A já teda, než třeba odpovídám na takovýhle, jako řekněme, zlý dotaz, nebo tak, tak se vždycky podívám nejdřív. A trochu jako takový Sherlock Holmes zjistím, jako jestli... jestli vůbec je relevantní ten dotaz. Jo. Bývá hrozně, největší teda problém, jestli můžu i říct, co bývá, je prohlížeč webový. Jo. Spousta lidí, co studuje v online kurzech, vůbec neví, co to jako je totiž. Jo. Že když třeba jsou některé kurzy optimalizovány pro Internet Explorer, a my to tam i napíšeme, že to je webový prohlížeč, tak lidi prostě to pod tím názvem neznají. Jo, takže potom je to těžké, že videa se jim nespustí a lidi třeba opouští ty kurzy, že to nefunguje. Takže tohle asi tak ze studentského pohledu. Moc se nepřeceňovat, jako po stránce technické. Tyhle velké problémy technické se potom musí často řešit i jenom třeba osobním setkáním, jinak to skoro třeba nejde řešit na dálku. No. Ano. Mě by zajímalo k té kooperaci, do jaké míry je vhodné nebo potřebné, aby tutor zasahoval třeba do toho, jak se studenti organizují do nějakých skupin. Tady bych řekla příklad, asi mojí kolegyně tam má v didaktice českého jazyka velké, velmi dobré zkušenosti s vedením skupinové práce a dělá to tak, že otevře studentkám po čtyřech lidech vždycky jejich diskusi v Moodlu a tu ona sleduje postupně, ale skoro vůbec do ní nezasahuje. Jo, takže ví, že pracují, ví, jak kdo se tam účastní a případně, že by tam jako byl nějaký problém, tak ho řeší, ale nechá je pracovat samostatně. No, u skupinového úkolu je největší problém v tom, pokud se ty účastníci neznají. Když jsou to normálně studenti denního studia nebo tak, tak to není problém, se vždycky nějak domluví. Ale když jsou to skutečně distanční studenti, každý z jiné části třeba republiky, mají veliký problém v navázání těch kontaktů. Třeba nejhorší zabijácký úkol je, rozdělte se ze strany tutora, rozdělte se do skupin, jak chcete. Jo. To prostě v distanční skoro vůbec nejde, to se první měsíc se řeší ty skupiny. Jo. To se nedá takhle udělat, jo. Takže spíš je třeba pomoct ze strany tutora studujícím navázat ty kontakty a začít tu společnou práci a potom už se můžou nechat. Jo, asi takhle. Ano, prosím. Já bych se chtěl zeptat, jestli máte nějaké zkušenosti s gamifikací a Já nemám velké osobní zkušenosti, že bych přímo využívala jako gamifikaci v e-learningu. Obecně si myslím, že pro jako mnoho případů je to perfektní věc. Může být problém jako v přípravě té hry, tak aby skutečně fungovala. Můj kolega jeden má hru, která se jmenuje Free Market, je to pro studenty ekonomického nějakého oboru, kde oni přímo obchodují v nějakém simulovaném jako trhu v průběhu celého semestru a pak to nějak vyhodnocují. Vím, že obchodují s výroky, které jsou jako nějaké komodity a má s tím velice jako dobré zkušenosti a
ta hra, asi to programoval sám nebo s pomocí nějakých studentů, není, nebyla jako zase možná tak náročná ji udělat. Jinak potom, když to má být nějaká propracovaná hra, tak to může narazit jako na to, aby to bylo zvladatelné. No. Takže asi jestli tolik k tomu. Ano. Já jsem se vás chtěla zeptat, jak vidíte budoucnost toho distančního vzdělávání. Jestli si spíš myslíte, že se budou oddělovat jednotlivé specializace tady v těch profesí, jakože bude nějaký ten designér výuky, který bude vyloženě jako navrhovat, jak by to mělo vypadat, další bude nějaký technický, který to bude prostě technicky zvládat a další budou jenom ti tutoři, kteří třeba vůbec jako o tom nebudou vědět, jenom budou speciálně školení na to, aby dokázali toto udělat, nebo jestli spíš si myslíte, že to bude pokračovat dál, že spíš jako každý kurz bude nějaké dítě nějakého týmu nebo nějakého jednotlivce. Já bych vám to řekla takhle, vy to vidíte z perspektivy vysoké školy, jo, a když to já už třeba v současné chvíli vidím třeba i z perspektivy podniků a těchto těch, ano. Já vím, ale to, že vlastně jste říkala teď, že spíš teďko to je tak, že to tvoří třeba jednotlivec, jo. Ono v současné době taky existují oba ty modely, co jste popsala. Na vysokých školách většinou se to dělá, jako jak to tak bývá, všechno třeba se to musí být v silách jednotlivce nebo nějakého mini týmu s technikem. Ale normálně firmy ve firmním vzdělávání i dneska se vytváří poměrně za veliké peníze kurzy, kde už ty role jsou jako těch specialistů. Jo. Já jsem teda měla možnost participovat, řekněme, v obou takových podobných týmech. Pro mě je mnohem příjemnější ta jako akademický přístup, kdy teda mám nad tím nadhled nad vším. Zase na druhou stranu musím řešit i spoustu technických věcí, ale můžu si to udělat, jak chci. Nemám to sice tak profesionálně, graficky, ale vyhovuje třeba mě to. Ale firmy chtějí to mít třeba i nádherné graficky, chtějí mít prostě trošku jinak to postavené. Neumí ani jejich odborníci ty kurzy udělat. Takže tam se ty role dělí. Moje představa je taková, že takhle podobně to asi i bude do budoucna. Jo, že vlastně oba ty modely nějakým způsobem jsou funkční. Pokud se vytváří ve firmách kurzy, tak tyhle ti specialisté většinou nabízí obrovské jako sumy za tu svoji práci, za ten přístup. Takže ty kurzy vychází velice draho. To, co podobného třeba na vysoké škole se vytvoří velmi levně, ale je to otázka, jo. No a jak to třeba chodí na těch významných distančních vzdělávacích institucích třeba ve světě? Myslíte, že tam je to už udělané? Ano, jako já řeknu příklad, který znám nejlíp, což je francouzský CNED, kde skutečně se lidi profesionalizují a specializují na nějakou konkrétní činnost v těch kurzech. A funguje, já mám na to i vlastně takový přehled k jednomu kurzu, kterým jsem byla tutorem, co kdo přesně kdy má dělat. Jo? Tam to funguje tak, že právě třeba tutor je ten jenom technický, metodický poradce, k tomu je tam odborník, kterému tutor má volat v těch a těch případech. Technicky to zajišťuje někdo jiný, organizačně taky, takže na těch velkých institucích, kterými teda taky ale prochází tisíce lidí těmi kurzy, tak tam většinou dochází k té specializaci. No.